zrodila česká koruna, která po rozdělení Československa nahradila společnou měnu obou států. Nejdříve se na staré bankovky letely kolky, které se vyráběly až v daleké kolumbijské Bogotě. Spalovaly v chemičce v Kralupech nad Vltavou, no a například staré československé mince ty končily normálně ve šrotu. Možná, že staré federální peníze někde doma máte, buď zapomenuté. Racing across the stripe will get his second win of 2003 as he claims the checkered flag. Series victory clinching the Manufacturers Championship for 2004 for Chevrolet. 25 of the last 34 NASCAR manufacturers. Nedá se. Jak je štíhá, jak je klenutá, jenže jinak než chci já. Až ji zítra spatříš u pláže, vzkaž jí, ať se na mě neváže, ať si pro mě vrásky nedělá, ať je jaká je a veselá, i když jiná než chci já. České písničky, které máte rádi. Na rádiu Blaník. Začínám chápat jednu věc, že neprorazím hlavou zeď a nečekaně je to dobrá zpráva.
Nacházím sebe každý den a dívám se, co vlastně jsem. A momentálně nemám nápad, abych tě rozesmála. Se rád sám. Utíkáš, hledáš, co hledáš.